Krásně a srdečně vítám u dalšího výkladu karet na mém kanálu. A my se dnes a tady podíváme na specifické téma. Podíváme se na téma, proč utnul komunikaci, proč mi zmizel z mého života. Nedal vysvětlení, neuvedl skutečné důvody a vy nějakým způsobem stojíte na místě a chcete nějaký závěr. Pak toto video může být právě pro vás. Já mám před sebou dvě hromádky, dva různé balíčky tarotu a já nechám jenom na vás, ke které hromádce nebo ke kterému balíčku tarotu budete nejvíce přitahováni. Já si otočím pak následně kartičky a budeme si ještě vykládat z různých balíčků karet a půjdeme více do hloubky. Věřím, že jste si vybrali svou hromádku nebo svůj balíček. A já se teď budu věnovat všem těm, kteří byli gravitováni k tradičnímu tarotu. Tak já si karty teďka otočím a podíváme se, proč vaše osoba zmizela z vašeho života, zmizela z vaší komunikace, nebo proč to bylo takto ukončeno. Tak, já budu kartičky ukazovat. Tak, proč utnuli komunikace, proč zmizeli z vašeho života? Nedali, řekněme, vysvětlení nebo nedali závěr. Já s kartou císaře mám pocit, že vaše osoba se zdála být silná. Že v podstatě to byl, řekněme, nějaký určitý dojem, která tahle osoba spíše vytvářela. Karta císař je někdo, kdo je velmi rozhodný. Někdo, kdo si umí prosadit svou. Ale zároveň je to karta, nebo spíš charakteristika osoby, která nechce slyšet nebo nechce naslouchat. To znamená, že je to velmi tvrdohlavá energie, kdy ta vaše osoba spíš více myslí na sebe a na to, jakým způsobem je to provedeno, řečeno nebo procítěno, než že by se tahle osoba soustředila na větší
obraz, nebo více se zaměřovala i na pocity, přání, tužby a toho druhého člověka. Tohle je hodně takový jako nekompromisní přístup. Další kartička. Máme tady osmičku mečů. Jak říkám, tohle může být velice silná magnetická osobnost. Může mít vaše osoba i jakousi moc, charisma nebo dokonce i autoritu. Ale když přijde na vás, tahle osoba umí jednat s lidmi velmi tvrdě. Někdy i nekompromisně, je to buď mým způsobem nebo žádným způsobem. Ale když přijde na vás, tak tihle lidi nebo tahle vaše osoba vůči vám měla celkem problém. Protože jak působili takto silně, možná nekompromisně, tak vůči vám nebo z vaší přítomností se celkem báli. To znamená, že to už není taková jistá pozice, když tahle osoba jednala nebo byla v kontaktu s vámi. Vy jste tuhle osobu nějakým způsobem zavedli do vlastních pochybností. To znamená, že tahle osoba si taktéž nebyla vámi příliš jistá a nevěděla, kolik míry, autority, dominance a nebo řekněme přístupu k vám si může a tenhle člověk dovolit. Ale vaše osoba byla opravdu v takových neznámých vodách, když přijde na vaše reakce, když přijde na mnohé věci. Jak říkám, jinak je tahle osoba velmi autoritativní, možná i má nějakou takovou funkci, ale co se týče obecného dojmu, tak ten císař je opravdu někdo, kdo nebere ne jako odpověď, ale většinou opravdu myslí více na sebe než na ostatní. Jak říkám, s vámi ta osmička mečů naznačuje, že si s vámi, nebo tou mocí, nebo tou sílou, nebo tím přístupem tolik s vámi nebyl jistý, protože věděl, že jste oříšek. Tak, já tady v tomto balíčku cítím s kartou věží, že tohle mohlo být opravdu rozseknuto velmi nečekaným způsobem. To znamená, že tyhle pocity, které tahle osoba měla, byly už nějakou chvíli dlouhodobé. A já mám pocit, že jste tohle člověka hodně, nevím, jak mám najít to správné slovo, ale mám pocit, jako byste toho člověka, jako kdyby si tenhle člověk poradil vždycky s kýmkoliv, kdekoliv, jakkoliv. Ale když přišlo na vás, jako byste mu byli rovni, nebo měl takový pocit, že s vámi musí nějakým způsobem soupeřit a že vy jste pro tohle člověka skutečně výzva. Já taktéž hodně cítím jednu věc, že z vaší strany já cítím hodně rebelii. Já cítím člověka a na té druhé straně, který opravdu byl výzvou pro tohle člověka, ať už je to muža nebo žena. Ale cítím silnou výzvu. A díky tomu si vaše osoba tolik nebyla svou vlastní existencí tolik jistá, nebo kolik mu si může dát, nebo kolik, řekněme, té aktivity svého slova, svých slibů může skutečně naplnit. Takže pro tohle člověka jste byli skutečnou výzvou. S kartou věží hodně cítím, že tohle mohlo opravdu dopadnout velmi nečekaným způsobem pro oba dva. Ale to, co cítím, že tahle situace nebyla prospěšná ani pro vás, ani pro toho daného člověka. Protože více cítím, že ten vztah nebo jakékoliv spojení, které jste měli s touhle osobou, bylo více o soupeření, možná skrytém soupeření. Protože to, co cítím, je, že jeden člověk měl skutečně fyzickou moc. To znamená, že cítím tam tu dominanci, cítím, jakoby, řekněme, stojím si za svým a vím, kdo jsem a jsem si prostě jistý svou vlastní existencí. Ale naopak vy jste tady měli, řekněme, vnitřní sílu. Nedokážu to popsat správnými slovy, ale vy jste měli něco v sobě psychického, něco hodně magnetického. Vy, tahle osoba,
co vnímám, by vás dokázala, řekněme, opravdu zničit, slovně. Dokázala by vás zničit opravdu fyzicky, kdyby chtěla. Ale vy v téhle rovině cítím, že vy jste na tohle člověka spíše mu reflektovali jeho nejtemnější stránky. Protože je to jako kdyby jste měli opravdu nějakou schopnost jít skutečně do nějakého jádra a toho člověka opravdu zasáhnout a najednou mu projektovat, že takovou autoritu nemá, že nemůže mít kontrolu nad vším, že nemůže mít kontrolu ani nad váma. A ten člověk si to vyloženě uvědomil. Máme tady silné obsazení berana a máme tady silné obsazení štíra. To znamená, že dva lidi jsou jeden pro druhého výzvou. To znamená, že tohle spojení, já necítím, že by bylo, řekněme, hodně produktivní, ale muselo, ten vztah si nese opravdu vibrace, frustrace, strach na obou stranách. Jakoby pořád určitý pocit, řekněme, nervozity, vibrací, zvláštních pocitů. Ale jak říkám, tohle se mezi vámi mohlo rozpadnout velmi nečekaným způsobem a oba dva to nechat právě v té nejistotě. Další kartičku, kterou tady máme, je královna mečů. S touhle energií cítím, že vy jste dokázali vystoupit z té rady. Že jste dokázali nějakým způsobem se tomuhle člověku opravdu postavit a být tou výzvou. To znamená, že tomuhle člověku jste ukázali, že nemůže mít kontrolu nad všemi věcmi. A já mám pocit, že jste se tady i postavili hodně sami za sebe, že jste se nebáli, řekněme, něco naplno říct, ukázat, co skutečně chcete. Protože do téhle doby vnímám, jako by to byla energie, jakoby něco nenaplnitelného. Něco, co jste možná hodně chtěli, ale s každým vaším pokusem jste nacházeli nebo se potkávali s nějakým odporem, s nějakou rezistencí. Ale jste si to tady v nějaké formě i uvědomili. Ale jak říkám, to, co cítím, je, že jste se postavili nějakým způsobem za sebe, dokázali jste říct nějaké věci a krásně jste to tam jakoby oddělili od těch emocí. To znamená, jdu přímo k věci. Já vidím fakta. A tomuhle člověku se to nemuselo absolutně líbit. Protože to, co cítím, je, že ten člověk, ať je to kdokoliv, ta vaše osoba, tak cítím, že této osobě se líbilo mít nad vámi nějakou určitou kontrolu. Být jakoby ten vůdce celé té situace nebo tohodle spojení. Ale pochopili v podstatě, že vy jste skoro stejně silní jako oni. A mám tady takový jako pocit, že lehce se i vaše osoba spálila ve vás. Takže cítím, že proč tohle bylo ukončeno, nebo proč tady došlo k nějakému kontaktu, je, že ti ta vaše osoba nedokázala snést pocit toho, že jste se nějakým způsobem postavili, že jste uviděli něco, co reflektovalo určitou věc, kterou tenhle člověk chtěl za každou cenu zamaskovat. To znamená, že jste trefili přímo do černého. Tahle osoba opustila tohle spojení. Já cítím, že hodně jste se dotkli ega tohohle člověka. To je jedna věc. Ale jakoby si tahle osoba říkala, že někde na nějakém místě je pro tohle člověka mnohem víc, ale spíše to mentalita, tam se můžu schovat. Protože, jak říkám, vy jste viděli skrze tohodle člověka. A díky tomu já opravdu cítím, že vaše osoba odešla z tohohle spojení a jakoby vyhledávat, řekněme, někoho slabšího. Někoho, kdo neuvidí skrze ně tak jako vy. Páže holí. Jak říkám, tenhle člověk
odešel z tohohle spojení, nebo tohle rozpojení bylo ukončeno. A to, co cítím výrazně, je, že skutečně tenhle člověk odchází nebo se snaží opravdu vyhledávat, řekněme, lidi, kteří nedokáží vidět skrze jeho masky nebo její masky. Můžu jednu věc říct, že pokud by se jednalo o pár, muž a žena, tak cítím, že ten člověk na vás absolutně nikdy nezapomene, protože mezi váma bylo něco opravdu mocného. Fyzická přitažlivost tam skutečně byla. Ale jak říkám, i když nejste pár, tak tenhle člověk na vás nikdy nezapomene jen díky tomu, že jste opravdu zasáhli to slepé místo, které nikdo možná neviděl. Tak. Podíváme se dál. Co cítí nebo co povídají druhým o vás? To je taky hodně zajímavé. Tak, jak se cítí? Já mám tady takový pocit, že oni jsou v pozici, kdy oni přesně ví, že takové spojení, které měli s vámi, v podstatě mít nebudou. To, co vnímám, je s touhle kartičkou, že jakoby vlastně, jak oni to vnímají, je z pozice opravdu oběti. Je to jako kdyby si tohle neřekla, nebo kdyby se znechovala takhle. Mohli jsme se mít třeba krásně, nebo mohlo to mezi náma fungovat, nebo mohlo to mezi náma jít krásným směrem. Je to jako kdyby házeli tu vinu na vás, kdyby si nebyl tak dramatický, nebo kdyby si to všechno nezačala, tak teď jsme mohli být spolu, teď jsme mohli být kamarádi, teď jsme mohli být pár. Oni si nedokáží přiznat v podstatě to, že oni byli účastníkem celé této situace, protože vy jste, to, co jsem vnímala, je, že vy jste do toho opravdu vkládali hodně. Ale tenhle člověk vás konstantně opravdu tlačil k nějaké realizaci, kdy ta situace nebyla nějakým způsobem únosná. Ale oni to ve své hlavě vidí tak, kdyby si tohle neřekla, tak tohle by se nestalo. Kdyby si tohle neudělala, tak tohle by se nestalo. Kdyby si nebyla tolik dramatická, tak tohle by se nestalo. Takže oni jsou ve silné viktimizaci vlastní osoby, že v podstatě obviňují vás za to, že vlastně jste tohohle člověka dotlačili k tomu, aby s vámi přestal komunikovat, nebo že ukončil tohle spojení. Já mám pocit, že je to celkem žere. Já mám pocit, že je to celkem žere, když se dívám na tu kartičku. To, co vnímám, je, že oni vykládají úplně jiný příběh, než jak to ve skutečnosti bylo. Je to jako kdyby se opravdu snažili, řekněme, veškerou tu vinu hodit na vás. A to, co je zajímavé, co cítím z této kartičky, je, že komukoliv o vás tato vaše osoba povídá, tak jakoby lidi, kteří opravdu naslouchají tomuhle příběhu, a tak tito lidé nezávisle na sobě této osobě věří.
co cítím dále. Jak jsem říkala, já cítím, že oni se snaží v tomhle příběhu ukázat spíš na vás. Jakoby na toho špatného, na toho, kdo to všechno zničil, na toho, kdo to všechno jakoby začal a vlastně vedlo to k této situaci. A jak říkám, mnozí lidi té vaší osobě to uvěří, že jste byli těmi zlými vy v tomhle příběhu. Já nemám pocit, že by se zmiňovali o tom, jakou účast mají na tom výsledku. Smutné, že? Dále, co vnímám, je, že uvnitř opravdu není to úplně ideální s nimi. Oni stále něco popírají, nedokáží opravdu řešit tu hloubku, nedokáží řešit ty skutečné problémy. To znamená, že tito lidé by chtěli opravovat úplně všechno, jen ne sebe. Tak, co cítím je, že dále tady vnímám, jako by ta vaše osoba nějakým způsobem se tím, jak ona něco cítí, protože i tahle osoba něco cítí, ale snaží se to opravdu maskovat a krýt, tak hodně pociťuju, že ta vaše osoba jakoby střepává takovou tu mentalitu jakoby zdravého projevování emocí. A spíš mi přijde, jakoby ta vaše osoba jakoby kývla nebo pohnula rameny a v podstatě ve své hlavě si opravdu budovala scénář. Vždyť je to její chyba, nebo vždyť je to jeho chyba. Ale to, co cítím, je, že oni jsou opravdu připraveni jakoby začít něco s někým jiným. Aby zahladili jakoby tyto emoce, nebo aby zahladili vlastně tu díru, kterou jste tady způsobili vy, tak se nějakým způsobem snaží jakoby z toho dostat tím, že se začnou s někým jiným, nebo že začnou, řekněme, víc si užívat a potkávat se s novými lidmi. Cítím je, že vy jste nikdy nebyli priorita. Ten člověk přesně věděl, že nedokáže splnit své sliby vůči vám. Nebo vaše očekávání vůči vám. Ale přesto jako by si ten člověk nedokázal pomoct. Bezmoc. Jak říkám, já cítím, že ten člověk, že díky tomuhle člověku jste si uvědomili svoji vlastní jakoby sílu i to, co chcete. Ale ten člověk opravdu už od počátku, jak říkám, jste viděli skrze tohohle člověka, jako nikdo jiný. To znamená, že našli jste přesně to slabé místo. Takže cítím, že mám pocit, jakoby ten člověk měl svázané ruce, jakoby byl opravdu jako kdyby se nechtěl něco jakoby napravit nebo nechtěl nějakým způsobem to skutečně řešit. Já mám pocit, že tenhle člověk je ve velkém opravdu ego, protože to, co cítím z této kartičky, je, že kdyby tenhle člověk to měl udělat správně, tak by se ho to nějakým způsobem opravdu dotklo toho ega. A já mám pocit, že on nechce ukázat, že nechce ta osoba vidět, být viděna, jakože opravdu udělala nějakou chybu. Nebo že byl účastníkem vlastně to celé této situace. Znechucení. Tahle kartička mi opravdu říká, že
tito lidé mají skutečně problém. Protože, jak říkám, raději nebudu řešit své emoce, nebudu ty věci dělat správně. Ale teď opravdu cítím, že tyto lidi opravdu na vás hází špínu. Že říkají úplně jiný příběh, že říkají úplně jiné scénáře, jiné situace. Tihle lidi opravdu dokáží ty druhé přesvědčit, že vy jste těmi špatnými a ovce tomu vždycky budou věřit. Je to smutné, protože je to hodně smutné, ale jak říkám, pokud někdo na vás hází špínu a ti druzí lidi skutečně slepě věří, aniž by si zjistili fakta nebo druhou stranu příběhu, tihle lidi nikdy nebyli vaši fanoušci. Nikdy nestáli jakoby na vaší straně a spíš se opravdu jenom těší. Takže jak říkám, tenhle člověk má problém, protože nejde, když aby ukázal nějakou slabost nebo opravdu napravil, co měl, tak raději bude opravdu ukazovat na ty druhé nebo ukazovat na vás, jak vy jste těmi špatnými v tomhle příběhu. Tak a já se teďka budu věnovat druhé skupině z vás a ti, kteří vybrali právě tento tarot. Tak podíváme se na vás. Tak. Vaše první karta je sedmička mincí. Proč mi zmizela tato osoba z mého života? Přestala komunikovat. Já v této energii více cítím vás. Já hned vysvětlím. Já s touhle energií cítím, že nějakým způsobem jste ve velmi budující energii. To znamená, že z vaší energie cítím, že vy berete hodně věcí vážně, tím dobrým způsobem, protože se dokážete koukat do budoucnosti, plánujete a nechcete nic opravdu jen tak. To znamená, že řekněme, očekáváte věrnost, lojalitu, budoucnost, něco hodně stabilního. Já cítím, že o téhle osobě jste si mysleli, že vaše spojení je velmi stabilní, velmi trvanlivé, že se možná už znáte nějakou chvíli a že tomhle člověku můžete důvěrovat. Ať už je to partnerství nebo objekt vašeho zájmu nebo přátelství, tak cítím, že o této osobě jste si mysleli, že to vaše spojení je takové neotřesitelné. Mám pocit, že v té době jste řešili, nebo řešíte možná, tenhle výklad považuji opravdu za nadčasový. A možná v této době, v tomhle meziprostoru, řešíte, řekněme, jiné záležitosti, možná svůj biznis, možná své rodinné problémy, možná svou životní situaci. A vůbec by vás třeba nenapadlo, že s touhle osobou byste se nějakým způsobem rozdělili. Ba naopak, je to taková ta energie. Teď si řeším svůj život a dělám si nějaké plány, něco tady stavím, něco tady buduju, něco si tady řeším, přemýšlím. A mezi tím ta situace s tou mou osobou je, zdá se, úplně v stabilitě, úplně v normálu. Takhle vnímám vaší energii. Další energie, kterou cítím, je v téhle části taková, že ať se jedná o kohokoliv, tady začíná energie této vaší osoby. Tahle osoba, jako kdyby měla opravdu, řekněme, různé komplikace. Je to dvě různé energie. Zatímco vy se soustředíte na tvoření a na to, jak všechny ty věci v tom životě zvládnete,
tato osoba nebo vaše osoba se více soustředila opravdu na konflikty nebo problémy, které taktéž tato osoba měla. Takže vy v podstatě jakoby rostete v té energii, když to ten člověk nějakým způsobem, řekněme, zatvrdnul, možná i zahořknul, nebo více se soustředil opravdu na to, co se děje okolo tohohle člověka. Jak říkám, možná by vás vůbec nenapadlo, že s touhle osobou byste přestali komunikovat, že by vám zmizela ze života, ale já cítím opravdu dvě rozdílné pohledy na život. Já tady hodně cítím, že tahle osoba byla jakoby v silné energii přemýšlení. A to, co cítím, je, že ať se jedná o jakékoliv spojení, tak tohle člověka spíš převálcovaly opravdu ty problémy. Nebo řekněme, jakýsi vnitřní konflikt té situace. Nechci říkat, jakoby, že by záviděli nebo žárlili, ale je to spíš takové, kdy vy se soustředíte opravdu na to, co se na to, na ten přítomný okamžik, když to tahle osoba se více opravdu soustředila na to, jak jakoby vypadat jako právě ta oběť, nebo jako potřebovala možná nějakou vaši podporu, nebo potřebovala tahle osoba jakousi podporu nebo vaší energii a vy jste byli příliš zaměstnaní tou situací. Ale to, co cítím, je, že tahle osoba s vámi přestala komunikovat nebo zmizela z vašeho života, protože tu vaši osobu spíše převálcovaly, řekněme, velmi negativní myšlenky. Ta osoba vůbec nepochopila, že zatímco vy se opravdu zabýváte, řekněme, svým životem, tak tahle osoba se více opravdu zamiřovala, řekněme, jakoby ta osoba říkala, ale já mám teď problém, nebo já potřebuju teď tvoji pozornost, nebo já cítím, že ty nejsi pro mě dobrý nebo dobrá. Je to jako kdyby se ta situace úplně obrátila. Jako kdyby vy dva jste měli úplně odlišné úhly pohledu na tu též věc. Takže spíše cítím, že tohle je opravdu velmi silné nedorozumění. A vnímám, že tomu člověku, který zmizel z vašeho života nebo nějakým způsobem přestal komunikovat, jako kdyby se snažil opravdu rozdělit, protože vás vidí úplně v jiném světle. Nedokážu si pomoct. Tahle myšlenka mi opravdu čím dál tím více chudí, když se dívám na ty energie. Je to jako kdyby vnímám tě teď v jiném světle. Vnímám tě teď jinak. A možná mi bude líp jakoby bez tebe. Protože ty se soustředíš až příliš na budoucnost. Ty se soustředíš příliš, řekněme, na nějaké vize. Ale já jsem teď a tady v nějakém, řekněme, vnitřním konfliktu. Pro tu druhou skupinu z vás já tady cítím trochu jinou zprávu. A pokud je tahle osoba, vybrali jste si tuhle hromádku a romantické povahy někoho, s kým jste možná plánovali budoucnost a vizualizovali jste si právě budoucnost s tímhle člověkem, tak já cítím, že tahle osoba přestane s vámi komunikovat nebo nějak určitým způsobem vybočí z toho vašeho spojení právě díky tomu, že jste si až příliš jistí, že s tímhle člověkem, řekněme, lze do budoucna počítat. Já cítím, jako kdyby ten člověk opravdu přemýšlel nad tím spojením a jako kdyby si říkal, že vlastně potom tolik až jako netouží, nebo jako by ten člověk opravdu něco natahoval a vybíral si spíš energii, řekněme, moc příliš na mě tlačíš ohledně budoucnosti, nebo příliš si mě plánuješ, nebo příliš mě máš jistého nebo jistou. Ale já to tak jakoby necítím.
Takže já opravdu vnímám, že pro tu druhou skupinu z vás, proč tady přestane nějaká komunikace, nebo proč se vám ten člověk vzdálí, nebo úplně zmizí z vašeho života, je, že vlastně začne o nějakých věcech přemýšlet a vlastně rozhodne se, že ten člověk chce více jakoby svobodu, že chce více, že to takovým způsobem, jako vy jste si plánovali, tolik jakoby nechce, nebo potom netouží. Je to jako, kdybyste někoho poznali a vám připadal ten člověk, řekněme, skvělý adept na budoucího partnera a vy si opravdu malovali ve své vizi, jak s tím člověkem byste dokázali žít, jako kdybyste s tím člověkem měli něco stabilního a podobně. A pak ten člověk najednou opravdu vybočí z řady a začne ukazovat svou pravou tvář, začne se od vás vzdalovat, začne něco jakoby natahovat a jakoby zmizí z vašeho života, tak jak do toho života prostě přišel, tak mi to opravdu přijde. Pro tu první skupinu z vás spíše cítím, že tady se rozdělí nějaké cesty mezi vámi a vaší osobou z důvodu, že tahle osoba jakoby uvízne v nějaké situaci nebo v životní krizi a jakoby ta osoba vás viděla skutečně v jiném světle, než jak to doopravdy je. Ale jak říkám, já tady cítím dva úhly pohledu. Vy se soustředíte opravdu na budování, na tvoření a když přijde nějaký problém nebo nějaká krize, tak vy jako plánujete. Vy se jako z toho nepoložíte nějakým způsobem. Ale tahle osoba možná má pocit, nebo měla pocit, že je na všechno sama. A vlastně vás může vidět ve špatném světle za to, že jste možná nepodali nějakou ruku, nepodali nějakou podporu. A tahle osoba ve vás nemusí vidět, řekněme, dobrého člověka, nebo kamaráda, nebo přítele, nebo známou, známého, cokoliv. Může to být i rodinná vazba. Ale jak říkám, cítím to takovým způsobem. Pardon. Já mám pocit, že tahle osoba v tom druhém případě, ta druhá skupina z vás, ta si to uvědomí mnohem později. Uvědomí se, že vlastně neměli nějakým způsobem vidět vás v tomhle světle. Osoba v sobě neměla pocit tvořivosti, pocit kreativity a všechno to bylo skutečně jakoby zablokované. Je to způsob, jak se dívám na svět, jak se dívám na problémy. Vaše další karta je žárlivost. Já jsem to úplně nechtěla říkat, to jsem vlastně i říkala, že nemám pocit, jakoby ta osoba žárlila, ale tahle kartička stejně přišla. A já mám opravdu pocit, jakoby vaše osoba nějakým způsobem žárlila na váš progres, nebo jakým způsobem, řekněme, vnímáte život, cokoliv. Ale opravdu cítím, že tahle osoba je hodně zahořkla. Že vás vidí úplně v jiném světle, než je ve skutečnosti pravda. Další kartička, máme tady hněv. Já mám opravdu pocit, že ať je to spojení opravdu jakékoliv, tak to nepřináší opravdu ty správné emoce, protože ten člověk to má hodně zamlžené. Jakoby neviděl skutečnou pravdu nebo skutečnou realitu, ale ten člověk je hodně zablokovaný.
Podíváme se na nějakou dodatečnou zprávu. Jak říkám, a pro tu druhou skupinu z vás vy můžete být právě těmi naštvanými. Protože pokud je to romantické spojení, tak vy jste možná považujete nebo považovali jste nějakého člověka za, řekněme, perspektivního. A může to být úplně jinak. Jak říkám, ta osoba opravdu může být v takové pozici, že vy jste v tom životě jakoby stabilní, že se vám možná nic neděje. Je mu něco v tomhle smyslu, ale opravdu žádlí na to, jak jste možná uzemnění, jak jste skutečně plánující lidi, jak opravdu dokážete možná i tvořit. A v tomhle člověku je jakoby ještě hodně hořkosti. Ale já cítím, že on, ta vaše osoba z toho skutečně jednou krásného dne skutečně vyjde. Ale mám pocit, že ta vaše osoba si prožívá nějaké hodně zvláštní období, které nedokáže vaše osoba úplně zpracovat. Tak. Došli jsme až na závěr. Já doufám, že tento výklad karet byl pro někoho z vás nebo pro skupinu z vás co nejvíce nápomocný. A užívejte krásný víkend. Už máme pěkně chladno, pěkně zimu. A dejte si čaj. A já se budu zase těšit v dalším videu. Mějte se moc krásně.